Dámy a páni, nabídněte si, já vám nabídnu, vítejte na mém channelu. Hele, mám... Jdeme na to, boys. Pozvi bazeranty. Na výsměch. Tak ne, hoši, omlouvám se, moje jméno je Tlustoprd Obecný, jsem vzácný tvor, moje hlavní ultimátka je přežral fuk. Šlápni na to, vole! Hustě. A teď pomalu, pomalu. Ty vole. Já potřebuji volant, já si koupím volant. 50 Kč od Venoma! Pivečko ustrýmu a chillu od začátku až do konce, tak na tvoje zdraví a všech tady, Venome, moc ti děkujem, na tvoje zdraví. Děkuju, kámo, moc děkuju za podporu. Hahahaha, vy noboáci. Já jsem ve pohodě, hoši. Tohle přejedu na pána, tady to dám normálně na rebela. Máte někdo volant u počítače? Já jsem povídal příběh, pamatujete. To byl fail, já jsem stejně s tím nehrál, bylo to úplně govnu. Aha. Teď potřebujeme hodně lepší moto rozjezd. 3, 2, 1. Za 3! Za 4! Za 5! Jo,
Dotkli jsme se toho. Ricky, můžeme se dočkat. Do prdele. Dobrý, to jsme zvládli, teďka opatrně, jsme pátí, do piče, musíme přidat. Já to prcám do prdele. Are you fucking kidding me? Prosím tě, prosím vás, dobrý den, slečno prodavačko, máte dneska krásné cecky, mohl bych si prosím vás sáhnout, já jsem tlustou prda, jediný cecky, na který jsem si kdy sáhl, byly ty moje, takže prosím vás, jestli byste mě mohla dovolit, abych si sáhl na ty vaše pochcálý lentilky, rád si čánu, pak mi zajebte snickersku do držky a pošlete mě do prdele, prosím vás, pošlete mě do prdele, ještě předtím, než držte nehe do prdele, až se budete divit, že máte zanektem špínu, není to špína, je to moje vyklubaný hovno, kurva, jsem zaprcanej dinosaur, já nejsem T-Rex. Já nejsem T-Rex, já jsem Fetrex, ty vole, já jsem dinosaur Fetrex, vole, já jsem nosohltanec, pičo, nosoprcáč, já jsem prcolis, já jsem vylisovaný šulin, já jsem rozlisovaná koula, už jeď. Zase se předvádíš, tlustochu, hraj normálně, prosím tě, zombie, víš co? Jediný, s kým si budu hrát normálně, je tvoje přítelkyně, který narvu do píče svou vrtulu a pustím to na trojku. Jedem. Jsem tam. Teď tady. Pundet shit. Já se snažím, moši, fakt se snažím. Už tam bude, už to bude dobrý. Dámy a páni, klídeček. Dívej se! Už to tam skoro bylo, jako. Zas vyhrál, bez tak vyhrál ten teplomír, uvidíme, dámy a páni. Je mi líto, pokud tak nepůjde, pokud to tak nebude, ale... Aha! Jasi! To ti tak věřím, hej, já mu to tak věřím, dámy a páni, že to není možný. Nerozumím situaci. Že ten týpek vždycky, za každých okolností, vyhraje. Vždycky. Jo, 50 Gronel Polo AF! Ksokso, přeji pohodový víkend, tak kurva ukážeme, jak se to hraje, jinak sportka furt nepadla, tak aspoň pade. Chlape, pade je nejvíc donate. Moc ti děkuju za podporu, chlape. Moc si toho vážím a jednou ti ta sportka padne. Chlape, přeju ti to, hodně štěstí. Damn, jsem ready. No počkej, ještě ne. Jinak co mi jako nevěříš, Petr? Ty seš hacker. Nic. Ne, tohle si ne. Krosku, tou se to valí nejlíp. Teda enduro, já teda nerozumím motorkám, jediný na čem jsem... Tak teď. Teď se nebudu ohlížet na chat a jdu hrát prostě. OK. Tak jo, takže zase bude posledně. Tak čekaj. Tady hned ze startu půjdeš tak pozdě, jo, takže vyjeď na to, vyjedeš na takovou rampu. Pozdě. Vydám to jak pán. Sasori, vítej na channelu, brácho! Co mám jako dělat? Aha. Už to chápu. WTF! Já se rozčukám na schodech! Dobrý. Uhni, pičo! Uhni, ty kriple! Pičo, já tě se střelím za to, že mě tady fakuješ. Na tlusto prdy nefunguje gravitace. Teda funguje, 10x tolik, to jsem teda...
Kdybych to znal. Kam jede? Nic jsem neřekl.